Nejstarší říše světa. Část desátá. Zakladatel aténského starověkého demokratického politického systému. Na jeho základech se demokracie provozuje dodnes, již asi deset let po prosazení demokracie v Aténách znechucen abdikoval a odešel na svůj statek na venkově. Již tehdy prohlásil Perikles, protože o něm se jedná, že se jeho představa demokracie změnila ve vládu zaplacených, tudíž na vládu většiny, která však nekonala podle ideí nýbrž za peníze oligarchů a aristokratů. Tehdy, když vypukla válka se Spartou, byl poníženě povolán zpět. Ti, kdož úmyslně znehodnotili jeho myšlenky, se načas odmlčeli, ale po jeho smrti Tehdy se myslelo, že to byl mor. Ale dnes moderní badatelé tvrdí, že se jednalo o epidemii vříšního tyfu Faténa. Se opět intriky v demokracii rozhořely. A my si dnes povíme, kam až tyto všelijaké intriky již tehdy za starověku došly. O tom, jak funguje demokracie dnes, nemusím nic povídat. Zažíváme to denně, všichni na vlastní kůži. Mnoho jsem končil své líčení sicilské výpravy tím, že Nikias obléhl sice Syrakusy, ale špatně. Do města se dostala sparská posila, sice nevelká, za to však s vynikajícími vojáky, a tak Nikyásovo obléhání bylo marné. Nikyás se tak obával, hnědu hněvu lidového schromáždění, že nezavelel k odjezdu ze Sicílie po neúspěšném a zbytečném obléhání. Navíc, když mu Atény poslali na pomoc oddíly vedené Demosténem, upozorňuji, že Demosténes. Nebyl ten slavný řečník, nýbrž vojevuce. Situace expedičního vojska se neustále zhoršovala. V létě roku 413, před naším letopočtem, bylo atenské loďstvo naprosto odříznuto v Syrakuském zálivu a o něco později dokonale zničeno. Atéňané nedostávali zásoby a tak museli s konečnou platností od Syrakus ustoupit. Rozkaz však přišel příliš pozdě. Obyvatelé a vojáci Syrakus spolu se spartským oddílem připravili v klidu na Atéňany lest. A tak při návratu upadla většina vojska do zajetí, kdy byla prakticky vybita, aby zajatci neujídali zásoby. Zajati byli i oba vojevůdci, Nikias a Demosthenes. Ti byli však veřejně popraveni. Sicilská anabáze tak pro Atény skončila naprosto tragicky. Jenomže ani tato atenská tragédia neznamenala konec Peloponéské války. Ateny se z této naprosté katastrofily již nikdy docela nespamatovaly. Nicméně mezi válčícími stranami panovala i nadále rovnováha. Sparta v roce 411 před naším letovoštem prohlásila Nikijův mír za porušený, využila atenské porážky a tím i pádem i slabosti a na Alkybiadovu radu obsadila v roce 413 před naším letopočtem Dekeléju, což byla strategicky velmi důležitá atenská vesnice, která od tohoto okamžiku sloužila jako základna pro výprav, výpady do okolí Atén. Ty se tak ocitli v trvalém stavu obležení. Důsledek na sebe nenechal dlouho čekat. Kvůli nedostatku potravin nedostávali nic z otroci, a tak téměř všichni utekli. Zároveň se Alkybiades a mstil za veškerá příkoří tím, že Spartanům označil nejdůležitější zásobovací trasy z ostrova Euboja, což, byl v podstatě, což byly v podstatě pozemní trasy. A tak mohly být od této chvíle Atény zásobovány čistě po moři a ze vzdálenějších míst. Dlouhé zdi to byl oficiální název vysokých a mohutných obraných valů ze zdí, musel být permanentně obsazen a hlídán, což zaprvé vázalo značné lidské síly, ale hlavně to mělo velmi neblahý vliv na psychiku aténských obyvatel. A na Atény dopadla další rána. V roce 414 Atény podporovali rokální povstání v Malé Ázii, čímž si ale znepřátelili Perskou říši. A Peršané moc dobře věděli, kdo v této válce hraje první housle, a tak bylo vyvoláno jednání a podepsána dohoda, v níž se Sparta zavázala, že Peršanům odstoupí malou Ázii, i když ji nikdy vlastně neměla, měli ji Atény. Peršané jim za to přislíbili vyplácení pravidelných peněz. A jak už to tak mezi státy a politiky bývá, Prekérní situace Aten chtěli využít i někteří členové námořního atenského spolku a od Aten odpadnout. Přispěla, přispěla k tomu i silná sparská flotila, vystavěná za perské zlato a v této době velmi dobře operovala v Egejském moři. Nicméně stále se jí nepodařilo porazit a zničit flotil, flotilu Aténskou. Pomáhala k tomu i dvojaká hra perského satrapy Tif, který i když podepsal se Spartou dohodu a vypláceli peníze, zároveň skrytě podporoval i Atény, protože chtěl co nejdéle prodloužit válečný konflikt a tím obě velmoci výrazně oslabit a pak celé území sám vojensky obsadit. Jenomže právě toto jednání perského satrapi nedokázal přenést přes vlastní svědomí atenský statek Alkibiades a rozhodl se, že už nadále nebude sloužit spartským zájmům. Tak, popravdě řečeno, ono to s tím jeho svědomím bylo všelijaké. Alkybiadovi totiž začala ve Spartě hořet půda pod nohama. Někteří tehdejší dějepisy uvedli, že svedl manželku spartského krále Ágida II. a ten po něm šel, takže mu šlo o krk. A proto nejdříve utekl na spartskou flotilu, kde mu pomsta krále nehrozila a s ní pak operoval v Egejském moři. Jenomže ono to hořelo i v Aténách. Panovala tam silně napjatá atmosféra, protože vojenská situace byla zlá, Neboť spartské vojsko ohražovalo atenské spojence v Malé Ázii. To by atéňanům ani tak nevadilo. Vadilo jim to, že za prvé nepřicházely potraviny, ale také finanční výnosy ze spojeneckých měst založených Aténami, takže se hrubě nedostávalo peněz. Válka totiž zcela rozvrátila obvyklé státní financování. No a v roce 411 před naším letopočtem už demokraty upozaděná aristokracie, Vystrčila růžky a začala chystat státní převrat. Měla již demokracie, ta aristokracie, plné zuby. Projevovalo, projevovalo se to zatím u dominantního námořnictva. Velitelé flotily operující poblíž ostrova Samos měli již pokrk politiky lidového schromáždění, které nesmyslně vydávalo příkazy často si naprosto odporující a navíc. Byli nadmíru rozhořčeni nesmyslnou politikou při sicilském tažení. Tudíž se jednotliví velitelé flotil přidali ke vzpiklencům a dokonce se spojili s Alkybiadesem. Ten jim prozradil, že pokud by v Aténách se moci dopomohla oligarchie, byli by pršané ochotni ke smíru a přestali by blokovat zásobovací trasy a Altybiades by se mohl vrátit do Aten. Hlavou z Piklenců byl Pejsandros, který před lidovým schromážením prohlásil, že stávající státní zřízení je hlavní překážkou vítězství ve válce a pohrozil, že ji Ateny prohrají a budou zcela zničeny a rozvráceny, když neukončí demokratické zřízení. Lidové schromážení ovládl strach, a odsouhlasilo vytvoření výběru, výboru, který měl vypracovat novou ústavu. Spiknutí se podařilo. Lidové schromáždění se samo v roce 411 před naším letopočtem zbavilo moci, byla ustavena rada 400 a volební právo mělo být poskytnuto pouze pěti tisícům oplítů a veškeré platby obyvatelstvu měly být zastaveny. Jenomže O něch pět tisíc hoplítů, tedy těžko ojenců, se nikdy nesešlo. A vláda oligarchy a aristokraty, ovládaná vládou oligarchů a aristokratů, ovládaná rada 400, tak se taky nikdy nesešla. Zároveň byly oligarchy ve svůj prospěch zavedeny velké daně. V podstatě lze říci, že se v této době v atenách dělo přesně to co jsme my zažili na vlastní kůži v roce 1989, po kterém se postupně rozebral, rozprodal a rozkradl celý majetek států, potažmo lidí. I tehdy se měli stát demokracií zjíčkaní lidé, prakticky nevolníky, všeovládající oligarchie, která se ovšem skládala většinou z aristokratů. Říkal jsem, že velitelé lodí Fatenské flotile patřili mezi iniciátory tohoto státního převratu. Ovšem posádky, veslaři, a nebyli to otroci, nejbrž svobodní lidé, tak ti zůstali pevnými stoupenci demokracie. Odmítli podporovat novou vládu oligarchie, odmítli poslouchat rozkazy velitelů, kteří se přidali ke spiklencům. I mezi aristokraty však byli příznivci atenské demokracie. Hlavním představitelem byl Teramenés, který se též postavil proti oligarchům. Lidé v Atenách přestali dostávat zákonem přistíbené potraviny, jak to činila demokratická vláda, a navíc je oligarchie ty potraviny nesmírně zražila, aby na bídě obyvatelstva co nejvíce vydělala. A vznikly obrovské nepokoje. Takže nenáviděná rada 400 byla rozpuštěna a v roce 410 před naším letopočtem byla znovu v Atenách nastolena demokracie včetně opětovné podpory obyvatelstva. To ovšem mělo za následek ztroskotání jednání s Peršany, kteří se obávali na stolení demokracie i v jejich říši, kterou, tedy v Perzii, kterou plně ovládala aristokracie a oligarchové. A Alkibiades, ten přešel zpátky na stranu demokratů a byl postaven do čela vojska. Alkybiades možná nebyl dobrým člověkem ale byl přímo skvělým vojevůdcem. I hned po jeho ujmutí se velení následovala celá řada atenských vítězství. V témže roce, tedy v roce 410 před naším letopočtem, porazil Alkibiades mnohem silnější spartské vojsko v bitvě u Kiziku a spartané opět nabídli Atenám mír. Jenomže v Atenách se ale dral k moci Kleofón, vůdce radikálních demokratů, a ten namyšleně nabídku míru Spartě opět odmítl. A Alkibiades dále vítězil. Dokázal přinutit už předtím zbouřená města k poslušnosti a dokonce uzavřel mír s perským satrapou Frígie a následovalo dalších několik bitev, v nichž Alkibiades zvítězil. Roku 407 před naším letopočtem se triumfálně vrátil do Atén a byl jednomyslně zvolen strategem, tedy vrchním velitelem všech ozbrojených sil Atén. A najednou bylo zapomenuto jeho obvinění, bylo zapomenuto jeho přeběhnutí, hlavní nyní bylo, že vítězil. Ale atenští politici opět nedokázali tohoto stavu využít. Kdyby totiž nabízený mír se Spartou přijali, nemuseli by se dožít zdrcující porážky a pohany. Nic však netrvá věčně. Objevil se někdo, kdo byl ještě lepším strategem, ale hlavně politikem. Jmenoval se Lysandros a byl Spartan. Vůbec to byla velmi zajímavá postava. Na rozdíl od Alkibiada byl Lysandros velice spravedlivým, čestným a skromným člověkem. Podívejme se na něj podrobněji, protože to byl právě on, kdo dlouholeté Peloponéské války ukončil. Kdy se narodil, se neví. Zemřel však roku 395 před naším letopočtem. Sice náležel k rodu Heraklovců, kteří svůj původ odvozovali od bájného hrdiny Herakla, ale nepatřil ke královskému klanu a jeho rodina nepatřila k bohatým. Takže se o ní, o té rodině, ale i o mládí Lisandra nic neví. Není ani jasné, jak se tento naprosto nevýznamný a vysoce neurozený člověk dostal do funkce velitele spartské flotily. Nahradil v této funkci právě Alkybiada, který se opět přidal na stranu a tedy přeběhl na druhou stranu. Tehdy, bylo to v roce 407 před naším letopočtem, kotvila spartská flotila v Efezu. A Lísandrovi se diplomatickým jednáním podařilo přesvědčit nového lídského satrapu, a zároveň syna perského velkokrále Dareja II. jmenoval se Kýros II. a také vstoupil později do historie, aby zvýšil perskou finanční pomoc Spartanům. Když Lisandros poté opouštěl Sardy, chtěl ho jeho přítel Kýros nějakým způsobem obdarovat. Načeš Lisandros požádal Kýra, aby zvýšil podstatně na místo odměny jemu žolt veslařům na triérách. A stalo se. A mělo to za následek, že posádky sloužící v atenském loďstvu kvůli penězům přecházely do lépe placené služby v peloponéské flotile. I to později přineslo následky. Když se stal Alkibiades na místo velitele loďstva hlavně strategem, jeho nástupcem velitele flotily byl ustanoven Antiochos. Zdaleka nedosahoval úrovně svého předchůdce. Nechal se strhnout k námořní bitvě u Nótia, ale byl sparťany drtivě poražen. A opět se ukázala slabost, ale i rozhádanost atenské demokracie. Ač za to naprosto nemohl, byl lidovým schromážděním Alkibiades obviněn z této porážky, co byl vrchní velitel všech vojsk, a byl velení zase zbaven. Lysandros pak přetáhl na spartskou stanu maloazijské, původně řecké obce, když jim slíbil, že se změní politika a tato města ovládnou oligarchové v takzvané dekarchii, což byla vláda deseti nejvýznamnějších mužů, samozřejmě řad oligarchů. Není divu, Téměř všude se z původní skvělé periklovy demokracie stala jen výdělečná činnost několika vykuků, kteří se dokázali zbavit oponentů, takže se jakási osvícená vláda jevila jako lepší alternativa. Podle sparských zákonů, když uplynula doba velení Lísanda nad flotilou, nemohli ji už velet. A novým velitelem sparské flotily byl ustanoven Kalikatidas. A teď ukázal Lysandros, že uměl být také tvrdý až zákeřný. Vrátil totiž Kýrový zlato, ze kterého platil posádky a ještě než skončil ve funkci veditele flotily, odplul s flotilou, celou flotilou zpět na Poloponés a teprve tam ji předal novému, než bychom řekli, admirálovi. Kalikratidás se pak v bitvě střetl s atenskou flotilou v bitvě u Arguinských ostrovů v roce 406 před naším letopočtem. V této bitvě sice zvítězilo atenské lodstvo, ale přesto měla ta bitva pro Atény tragický dopas. Podívejme se na tuto bitvu. Strhla se východně od ostrova Lesbos a atenské flotile bylo hned 8 strategů, osm velitelů. Další ukázka nesmyslného rozhodování nekompetentních lidí, stojících na špičce atenské demokracie. Těchto osm lidí se však ku podivu až neuvěřitelně dokázalo domluvit a sjednotit své postupy. Nebudu popisovat tuto bitvu podrobně, jako to učinili tehdejší dějepisci. Jen chci říct, že aténěné zvolili novou taktiku. Provedli obchvat spartské flotily s sobou strám, čímž ji donutili se rozdělit a ztratit tak jednotné velení. Taktika se osvědčila a Kalikatides si s ní nedokázal poradit. Spartský admirál se poté dostal do obklíčení několika atenských triér a přes velmi statečný odpor byla jeho loď potopena a on sám zahynul. A jakmile to zjistili velitelé dalších spartských lodí, dali se na útěk. A nyní se stalo něco, co se obrátilo proti o něm osmi vítězným velitelům. Již před bitvou Ateněné zanechali 50 lodí pod velením Konóna v Mytiléně, aby blokoval eventuální pomoc tam umístěných lodí jako záloha. Jenže prchající spartské lodě z prohrané bitvy, tak Konóna zcela zablokovali a tím, že se vrátilo, Měli sparské, mělo spartské rodstvo velikou převahu. V bytě samé ztratili Atéňané 25 lodí a jejich posádky se držely na hladině všech možných dřevěných zbytků lodí, protože jenom málo kdo z námořníků uměl plavat. A strategové se svými osmi lodími se sjeli k sobě, aby se poradili, co dál. Mezitím ti námořníci tam byli pořád v tom moři. Nakonec se dohodli, a trvalo to poměrně dlouho, Zatímco trosečníci v moři bojovali stále o život. Takhle se dohodli tak, že všech osm strategů se všemi svými loděmi z flotily odpluje na pomoc Konónovi a pověřili dva velitele Trier, aby vylovili atenské trosečníky s tím, že ty spartské mají nechat ve vodě. Jenomže náhle přišla veliká bouře a všechny atenské lodě měly co dělat, aby se vrátili do atenského přístavu a přesto několik triér bouře zničila. A tady byl kámen úrazu. Kdyby se osm strategů tak dlouho neradilo, ale okamžitě se vydalo zachraňovat své kamarády, kteří byli ve vodě, mohli všichni žít. Takhle bouře všechny trosečníky zabila a lodě se s pomocí konónovi stejně nedostali. A aby byl paradox ještě větší, za nějaký čas konón se vymanil z toho sevření, a doplul také do atenského přístavu, protože se projevil jako výborný taktik. To, co následovalo, jenom podlomilo u veřejnosti důvěru k demokracii. Na velké vítězství se najednou rychle zapomnělo. Veřejnost, podněcovaná politikem Kalikseinem, se postavila proti strategům, které vinila, že nezachránili trosečníky, přestože na to byl předbouří čas náladu proti stratégům ještě podnítili slavnosti apaturií, což byly slavnosti rodin. A právě rodiny námořníků přeživších potopení lodi a ponechaných na pospas vlnám a bouři měli hlavní a velmi hlasité slovo. Nakonec byli osvobozeni oba velitelé triér, kteří měli záchranu na starosti a odsoudili všechny strategii, a to včetně Perikla mladšího k smrti. Všichni byli popraveni. Ovšem za několik dní emoce pominuly a Ateněné si uvědomili chybu a jejich hněv se obrátil proti všem politikům, kteří se popravou strategů chtěli zbavit konkurence. Jenomže ti raději i hned po rozsudku a popravě z města utekli, Včetně hlavního podněcovatele Kalixejna. Ten se pak několik let e, potuloval různě světem a když se na vše zapomnělo, tak se do město vrátil. Ale obyvatelstvo na Kalixejnovu činnost nezapomnělo a on prakticky zemřel hlady. Nikdo z celých Aten mu totiž nepodal ani jeden kousek potravy. Ale zpět k Lisandrovi. Po smrti jeho nástupce byl admirálem spartského lodstva ustanoven Arakos. I když spartská veřejnost tvrdě požadovala změnu ústavy, tak neuspěla. Lysandros však byl jmenován Arakovým zástupcem, což ústava povolovala. Ovšem všichni věděli, a uznal to i sám nový admirál, že velení flotily stejně převzal fakticky Lysandros, no a Arakos to plně respektoval. Byl to moudrý muž, a pak došlo k rozhodující bitvě Peloponéské války. K bitvě u Aigospota Moji, která zásluhou Lysandra ukončila dlouhou Peloponéskou válku. Bylo to v roce 405 před naším letopočtem. Tato bitva se také některými starověkými historiky označuje jako bitva u kozích říček. V této námořní bitvě spartské loďstvo pod vedením Lísandra prakticky kompletně zničilo atenskou námořní sílu. Důvodem této zdrcující porážky Aten byl naprostý nedostatek zkušených námořních velitelů a veslařů. Ateny si velitelé popravili, veslaře, zkušené ves, dobré veslaře málo platili a ty přeběhli ke spartskému Lisandrovi. Navíc Lisandros pro bitvu vybral místo, které vyhovovalo jeho typu lodí. Alkibiades který po vyhnání byl již jako soukromník vyhozený ze služby, měl své soukromé sídlo nedaleko a všemožně varoval generály o přemístění lodstva do výhodnější pozice. Marně. Padlou veličinu, Algibidea nikdo nebral vážně. Alkibiades přesto nabídl pomoc tráckých spojenců, kteří za nimi neochvělně stáli ale a generálové jeho pomoc opět odmítli. Byli to tupci. Oni se obávali, že by Alkybiade se opět dostal do vedoucí role. A oni měli z něj strach. A schromáždili větší flotilu, než jakou disponoval Lysandros. Samozřejmě musíme mít na paměti, že vedl z pozice zástupce admirála. To jenom připomínám. Ten však do rozhodnutí Lisandra vůbec nezasahoval. Čtyři dny se snažili Atéňané napadnout v spartské rodstvo, a čtyři dny jim Lysandros unikal. Pátý den Atéňané s největší pravděpodobností opět vyrazili směrem k Lysandrovi. Ten ale nereagoval, jenom loděmi zablokoval zátoku, aby se tam nemohli Atéňané dostat. No a ti tam celý den okouněli. Snažili se lodě od sebe oddělit a dostat se do zátoky ale ty byly pevně mezi sebou přivázané. Takže se Atéňané na večer vypravili zpět do svého tábora a po svém zvyku vytáhli lodě co nejvíce na břeh, aby vysychali. A na to právě Lysandros čekal. Vyrazil všemi loděmi na ně, uzavřel neprolišně zátoku a tak prakticky nefunkční lodě totálně rozbil. A Spartané nebrali ohled ani na lidskost a zabíjeli Atéňany, kdykoliv je zastihli. Uniknout se podařilo jenom devíti lodím. To bylo vše, co zbylo z mohutné atenské flotily. Poté vyrazil Lysandros k Aténám, naprostým uzavřel zásobovací trasy z moře a zároveň spartský král Agidos II. napadl zeslabené obránce města Svesouše. Několik měsíců Ateny vzdorovali. Pak je hlad donutil kapitulovat. A to byl konec Atény. Agidos dal zbořit mohutné hradby, do čela postavil vládu pro spartských oligarchů, byla známá jako vláda 30 tyranů. A tím byla skončena aténská vláda. Ani Lysandros neskončil dobře. Jako neurozenci z jeho schopností a oblíbeností u veřejnosti měli aristokraté z party strach. Bylo to znásobeno i po konci války a porážkou Atén. Xenofon o něm o tom napsal toto. Vznikl dojem, kamkoliv ti dva přišli, že Agesilaos je soukromá osoba a králem je Lysandros. Agesilaos byl druhým z králů Sparty, ten první se jmenoval Agidos. A jak víme, byly tam vždycky vlády současně dva králové. Lysandros byl poslán na, do následné války Sparty s Korintem, a při náhlém tépsk tépském přepadu byl zabit. byl již v době svého života a ještě více po smrti považován za jednoho z nejvýznamnějších spartských vojevůdců, který si ovšem vzhledem ke své pozdější píše a nezměrné stižádosti vytvořil celou řadu mocných nepřátel, což nakonec vedlo k jeho pádu. Tak to bylo povídání o proponské válce a jenom dodám, že Lysandros začal prohlašovat, že on, právě on, když vyhrál všechno, co potřeboval, by se měl stát králem Sparty, ale ne spolukrálem, ale aby byl králem jediným a neochvějným. A toho stálo nakonec konec život. Jenomže tím skončila peloponecká válka. Jak už to v lidské historii bývá. Jedna válka sídá druhou. Sparta se po vítězství na nad Aténami stala hegemonem Řecka. Nicméně i její situace byla složitá. Lidské zdroje byly vyčerpány, státní pokladna byla prázdná, dlouhou válkou a téměř hned po konci války se svornost Peloponéckého spolku začala vytrácet. Přítel Peršanů Lysandros byl odstaven, posléze zabit a vztahy se mez... začaly rychle zhoršovat, protože Perzie chtěla využít oslabení Řecka a ovládnout ho. A tak roce 400 před naším letopočtem vypukla mezi Spartou a Perzí další válka, která trvala až do roku 394 před naším letopočtem a ta válka se odehrávala v Malé Ázii. Příčinou byl slib Sparty, která se za pomoc v Peloponecké válce zavázala vydat Maloazijské obce. Ale po válce to neudělala. Navíc se Téby a Argus také odtrhli od Sparty, připojili se k Aténám a se Spartou bojovali v tzv. Korinské válce. Ta trvala od roku 395 do roku 387 před naším letopočtem. Tedy taky dost dlouho. Tři, 8 let. Tato válka pak skončila tzv. královským mírem. Ale ten byl perským diktátem. V této době se to v Řecku vůbec hodně mlelo. Nebudu hovořit o všech politických válečných rozmýškách, trvalo by to hodně dlouho. A tak se zvíním jen o bitvě u Leukter, ve které bylo do té doby téměř neporazitelné spartské vojsko, drtivě poraženo Tébany, vedenými geniálním bojevůcem Epameinondou, nebo Epameinondem, a touto porážkou ztratila Sparta své postavení hegemona a upadla na úroveň druhořadého státu, a hegemony v Řecku naopak získali téby. A tak se na tuto bytu, která opět zamíchala dějinami Řecka, podívám podrobněji. Nejdříve se musím podívat na vůdce, na vůdce Epaminonda. Byl to skutečně geniální vojevůdce a státník který přetvořil poměrně nevýznamný městský stát Téby v jednu z nejvýznamnějších sil v Řecku. Narodil se asi v roce 410 před naším letopočtem, přesné datum narození neznáme, zemřel pak v roce 326 před naším letopočtem a toto datum je z dokladů už známé. V bitvě u Leukter, o které budu hovořit za chvíli, naprosto zlomil moc Sparty a osvobodil mesenské hejloty což byla skupina peloponéských řeků, kteří žili po dvě staletí pod spartskou nadvládou jako státní otroci. Již jsem o tom hovořil. A taky jsem hovořil o vládních povolenkách k jejich vraždění bez příčiny jenom proto, aby se mladí spartěné naučili se nebát zabíjení a byli tak lepšími vojáky. V podstatě Epamejnondás změnil politickou mapu Řecka ve starověku napomohl rozpadu spojenských svazků vynucovaných silou mocnějších států a vytvořil svazky nové. Dokonce inicioval a dohlížel na budování nových měst. Významně ovlivnil tehdejší světové vojenství, kdy vymyslel a zavedl velké množství významných bitevních taktických prvků a postupů. si, že obrátil na doby všechny dosavaní taktické koncepce protože jako vůbec první zavedl a uplatnil stupňovité rozmístění pěchoty a zároveň u zmiňované bitvy, tedy u Leukter, uskutečnil první koncentrovaný útok proti klíčové části nepřátelské linie. Tato naprosto nová taktická aplikace Falangy využila podobného principu jako v moderních válkách. A to přemístěním vojsk a vytvořením lokální ohromné převahy nad nepřítelem, kdy zcela rozvrátil postaru umístěné obrané síly. Epaminondas, pak zemřel tak, jak žil, jako voják je u Mantinéje. V Arkádii a to roku 326 před naším letopočtem. Je a ještě musím říct jednu poznámku. Zcela novou taktiku, vymyšlenou Epaminondem pozorně sledoval jakýsi mladý Filip Makedonský, který ještě vylepšil vlastními prvky, naučil tuto taktiku i svého syna, jakého si Alexandra Makedonského, později zvaného Velikého. A ten se poté stal největším bojevůdcem v celé historii lidstva. Tak, a nyní se podívám na tu bitvu u Leukter, která změnila celé Řecko. Nejdřív se ale musím podívat na příčiny této bitvy. Jak již víme, probíhaly dlouhodobé střety, mezi dvěma nejvýznamnějšími řeckými městskými státy, Spartu a Aténami, o dominanci a vlastně hegemonii v celé oblasti. Zatímco oba protagonisté proponické války slábly neustálými finančně náročnými boji, městský stát Téby svůj vliv posiloval. A Téby se snažili rozšířit sféru svého vlivu a nárokovali si pozici vůdčí obce. Předmětem sváru se pak stala bio, bojotie, Vzájemné nepřátelství mezi Spartou, vítězem Peloponevské války, a Tébami vyvrcholilo v okamžiku, kdy koalice bojovským městským státům vyzvala Spartu, aby je osvobodila z moci Tébanů a poskytla jim autonomii. Sparta bojovským tuto pomoc podmínila požadavkem, aby Tébané rozpustili svazek bojovského spolku který zajišťoval Tébám převahu v této oblasti. Tébám, té by tento požadavek celo odmítli. Pokud by Spartě vyhověli, spolek rozpustili, vydali by se Spartě zcela na pospas. Samozřejmě, že právě o toto Spartě šlo. Proto Spartský král, tedy to byl klom, to z první, vpadl z porobené je právě do Bojotie. Bujotové a jejich spojenci Tébané počítali se v pádem spartských vojsk po tédy obvyklých invazních trasách. Ale spartský král použil naprosto jiné a neobvyklé trasy přes pohraniční hory a následně překvapivě zaútočil na opevněný přístav Kereusis, kde kotvilo 12 tépských válečných lodí dříve, nežli si tébané vůbec uvědomili přítomnost nepřátelského vojska. Armáda Peloponeckého spolku, tvořená většinou spátskými vojáky, čítala zhruba 10 nebo 11 tisíc vojáků, zatímco tébský vůdce Epaminondas velel vojsku z přibližně 6, maximálně pak 7 tisíci muži. Navzdory značné početní nevýhodě, ale i pochybné loajalitě některých bojovských spojeneckých vojáků, se Epimeinondas rozhodl své zbytvu na planině u vesnice Leuktra. Boj zahájila Sparta útokem vojenských žornérských peltastů. To byli vojáci, kteří používali praky a oštěpy. Ti zahnali na útěk některé zbabělé vojáky spojenců a jejich doprovod. A následně se do sebe pustili jízdy obou stran. Ale tam už to bylo opačně. Tébané donutili peloponéskou jízdu k opuštění bojiště. A ti který Sparťani prostě ujeli. Sparský král z první hned po útoku jezdectva poslal do útoku těžkou pěchotu s tím, aby se pochusila o obchod tépské falangy. Jenomže tento útok zmařila vlastní prchající sparská jízda, která organizovaný útok vlastní pěchoty zcela rozvrátila a navíc se na zmatenou peloponéskou pěchotu vyřítil Pelopidův svatý odíl což byl elitní oddíl tép, tvořených 300 vojáky, kteří tvořili 150 párů spolu žijících homosexuálních mužů. Tito homosexuálové si navzájem tak velmi pomáhali a při smrti jednoho z párů ten druhý museli ho smrt pomstit zabitím co největšího počtu nepřátel. Tento tépský svatý oddíl pak zcela eliminoval útočnou snahu peloponécké pěchoty o obchvat. Bitva spěla ke svému rozhodnutí. Ale zásadní střed proto nastal při boji tépských a spartských hoplítů. Sparští hoplíti byli schromážděni do jednolitého zástupu vojáků hlubokého 8 až 12 řad. Toto rozestavění bylo považováno za optimální způsob dosažení vyváženosti hloubky a délky bitevní linie, jež poskytovalo průbojnou sílu. Takto rozestavěná falanga postupovala kompaktně v jednom šiku, čímž bylo dosaženo efektu soustředěného úderu proti nepřátelské armádě. Přitom na pravé křídlo, které bylo ve falance nejzranitelnější, neboť postraní vojáci již nebyli kryti stítem vpravo stojícího a bojícího kolegy, zároveň to ale bylo nejčestnější místo, tedy konec pravého křídla a proto tam řekové všeobecně umistovali tradičně své nejlepší a nejzkušenější vojáky. Na tip, naproti tomu ty nejslabší nebo nejméně zkušené pak stavili na levé křídlo, kde se navzájem v té falanze chránili štíty. Ale nyní nastalo něco, co napříště změnilo strategii starověkých bitev. Na rozdíl od běžného zvyku, že jízda po svém útoku a splnění úkol byla prakticky již mimo Nechal Epameinondas svou jízdu seřazenou pohromadě a na své levé křídlo umístil tépskou těžkou pěchotu. Ale v zástupu o hloubce 50 řad. A to byl sakra rozdíl mezi 8 až 12 řadami spartských oplítů. Toto nezvykle silné těleso pak vysunul vpřed proti spartskému pravému křídlu a své poněkud slabší a méně početné pravé křídlo a střed ponechal poněkud stažené směrem k týlu a pravé straně, chráněné bylo právě svou jízdou, čím štébské vojsko zaujalo jeho vynález. Stupňovitou formaci nazvaného kosí šik. Jakmile se vojska srazila, sparské pravé křídlo o hloubce 12 řad, nedokázalo odolat tvrdému nárazu nepřátel v oné velice hluboké falanze. Nastala krutá řeš, netrvala však dlouho. Spartská elita se marně snažila zadržet ohromnou masu tébanů v čele opět se svatým oddílem, aby Spartané, jak bylo jich zvykem, bojovali srdnatě a statečně, byli ohromnou masou tébanů doslova rozdupáni. Spartské pravé křídlo bylo nuceno ustoupit, Přičem v krátké chvíli ztratilo kolem tisíce mužů, z nichž bylo 400 plnoprávných spartských občanů, občanů tedy elita. Spolu se svými bojáky zde bojoval, jak mu velela tradice, i spartský král Leon Brotos I., a podle tradice se svým oddílem neustoupil a celý oddíl, včetně samotného krále, byl tébany zmasakrován. V tomto okamžiku bitvy již bylo spartské pravé zcela rozdrzeno, a Epameindos dal rozkaz k útoku a tépský střed a pravá strana napadla již oslabeného nepřítele. Peleponeští vojáci viděli, jak jejich neporazitelná elita složená ze Spartanů je naprosto rozdrcena. A to v době, když vlastně do, do, do bitvy ještě ani nezasáhli. A zbylé jednotky Peleponezanů začaly z bojiště prchat aniž by se prakticky s nepřítelem střetli. Navíc viděli, jak byl rozsekán na kus jejich král. Obraz zkázy dokonali vojáci, spojenci té sálie, vedené Jásonem Sfer, který teprve nyní, co, co by záloha, napadl všechny peloponécké oddíly, které ještě držely formaci a z bitvy neutekly. Po krátkém boji se spátské vojsko dalo na útěk naprosto celé, včetně svých volitelů. Před Epameinondem a jáslonem by z nyní bylo, zda se rozhodnou prchající peloponéské vojsko pronásledovat a všechny pobít, či nikoliv. Tébané od toho upustili a nechali prchající přežít. Tato bitva tak měla jedinečný význam pro dějiny starověkého Řecka a prostřednictvím nich i pro evropské dějiny vůbec. Epaminondas nejen, že převrátil na ruby všechny dosavadní válečné taktické koncepce, nýbrž zahájil doslova revoluci ve vojenské taktice. Byl první, kdo uskutečnil stupňovité rozmíštěné pěchoty a zároveň byl prvním, kdo zahájil koncentrovaný útok proti klíčové části nepřátelského vojska. Historikové se přou, zda tato zcela nová a převratná taktika tépského krále byla předem promyšlená a plánovaná, nebo zdali se jí nejednalo, jen o racionální postup při velmi nevýhodném početním stavu tépské armády, tedy jakýmsi východiskem z nouze. Ale ať už je pravda kdekoliv, tato nová taktika, později přezatá Filipem Makedonským, který totiž jako rukojmí sledoval v podání tépského vojevůdce Pagondase v bytě u Udélia. A jako makedonský král, ji začal uplatňovat od raného dětství a učil jí svého syna Alexandra, který ji rozvinul k dokonalosti a jak jsem říkal, stal se největším vojevůdcem v historii lidstva. Sparta touto bitvou ztratila svou hegemonii stejně jako předtím matény. Dílo zkázy a propad Sparty až do nevýznamnosti pak dokonala o několik let později bitva u Mantenéje byla zcela přelomová, nejen pro stále ztrácící Spartu, ale byla negativně významná i pro neustále sídlící Téby. A my se na tuto bytu také podíváme společně podrobněji, i když její líčení dnes pravděpodobně nedokončím a konec si tak necháme na příště. Bitva u Mantinéje se konala v roce 326 let před naším letopočtem a opět v ní bojovali Tébané, podpořený Atkar Alkackým spolkem a Bojóty na jedné straně a Spartou, která se nehodlala smířit s porážkou předešlou a snažila se opět získat svůj někdejší vliv. V čele tépských vojsk byl osvědčený a skvělý vojevůdce Epaminondas, v čele Spartského vojska stál král Agesilaos II. To už jsme slyšeli. Tomu bytě pomáhala vojska Spartou podrobených Aten, Města Elida, o němž platí totéž a mantynějští. Tato bitva měla být odvetou Sparty, ale nakonec dopadlo vše jinak. <kly> Sparta by tu prohrála, ale v této bitvě padl i geniální tépský vojevůce Epaminondas a tak tato bitva nakonec otevřela prostor k rychlému vzestupu Makedonie a jejího krále Filipa II. Podívejme se na okolnosti, Předcházející této bitvě. Před devíti lety prohrála Sparta bitvu u Leukter, jak jsem před chvíli líčil, a také jsem říkal, že narušila samé základy spartské dominance v Řecku. Po ní chtěl vůdčí politik a vojevůdce Epaminondas nastolit absolutní hegemonii Téb v celém Řecku a proto v čele vojska, vojska Tébanů a jejich spojenců vytáhl na Peloponés, aby jej dobil a prakticky tak odsoudil Spartu do Nicoty. Tažení bylo úspěšné a výsledkem bylo zřízení tzv. Arkadského spolku, což byla fakticky federace řeckých městských států ve střední části Peloponéského ostrova, čímž prakticky došlo k rozpuštění prospartského peloponéského spolku, který ovládala Sparta. V roce před touto bitvou se ale Sparta spojila s Elejskými, což, byla, což byl stát ve střední části Peloponésu a Elejští nenáviděli Arkaďany a také toužili podlomit moc Téb a jejich spojenců. Nenávist Arkaďanům vznikla poté, co ti obsadili panhelenský chrám Dia Olimpského, tedy posvátné místo všech Helénů, tedy řeků. A tento chrám se nakrá, nacházel právě v Élidě, což bylo jedno z arkadských měst. Ze stejného důvodu pak vystoupila z arkadského spolku i Mantinéja a došlo k tomu, že Sparta a Élida se spojili i s Mantinejou. Podpořit Spartu v odporu proti Tébám a tím pádem i válku proti ním se rozhodly i Atény, i když už v podstatě nic neznamenali, protože ani jim se nelíbila tébská rozpínavost. U Aten tam byla ještě jedna důležitá okolnost k nenávisti proti Tébám. Po skončení Peloponneské války totiž žábali Tébané, tehdejší spojenci Sparty, naprosté zničení a rozbourání Aten a zotročení všech jejich obyvatel. Ateněné jim to nedokázali zapomenout a tak se paradoxně spojili se svými někdejším zavilým nepřítelem. který je nakonec porazil. Z tohoto příkladu vidíme, jak spletité jsou cesty politiky, a to nejen dnes, ale již ve starověku. K vysvětlení postoje Aten ke Spartě je ovšem nutné dodat jeden velmi významný fakt. Tehdy po skončení Peloponéské války Sparta požadavek Tép na zničení Aten rezolutně zamítla, čím si naopak naštala svého válečného spojence. V době, když vedl Epaminondas posouší své vojsko na Peloponés. Potřeboval zároveň zajistit potřebné zásobovací trasy po moři. Z tohoto důvodu zmobilizoval veškeré rodstvo tép, aby tyto trasy zajistilo a zabezpečilo. Jednalo se nejen o válečné koráby zajišťující bezpečnou plavbu, ale i o velké množství obchodních a nákladních lodí, které museli dovážet neustále nejen potraviny a potřeby pro vojáky ale například i píci a krmivo pro koně. I když Atény před válkou se Spartou prohrály před lety, a to nejen na souši, ale i na moři, přesto si zachovali poměrně velkou <kly> námořní sílu, <kly> se kterou bylo nutné počítat. <kly> a právě pro svou nespornou námořní sílu se Ateny rozhodly vyslat své loďstvo jako pomoc Spartě na moře, a zamezit tébanům životně důležité zásobování. A Epaminonda se již blížil k Peloponésu, aby zde obnovil pořádek a znovu prosadil moc a sílu Tépsko-Arkadské aliance. Ten moc dobře věděl, že i po porážce Leukter, kterou si v nesporným strategickým uměním Sparty a jejím spojencům uštědřil, má stála Sparta stále ještě dost silnou armádu a spojence, takže se musel spojit i on s dalšími městskými státy do takzvaného tébsko bojotského spolku. Byla to dnešním jazykem řečeno jakási konfederace měst starověké Bojotie, která vznikla ještě dříve, než vypukl konflikt mezi Spartou a Tébami. Tenkrát vznikl tento spolek z důvodu ohrožení Bojotie ze strany Tesálie. A jelikož dvě pětiny území Bojotie měly obsazené téby, a naprosto je ovládali, je jasné, na čí stanu se tento spole přiklonil. Ve spolku byla všechna tehdejší větší města, tedy i městské státy, s jedinou výjimkou, a tou byly Plataje, které byly vždy spojencem Aten. Epaminondas se s vojskem blížil k Mantineje a proti němu se rychle blížila vojska Sparty, Aten, Elidy i Mantinej, jaký jsem říkal vedli je sparský král a vojovůdce Agesilaos II. Ty stály proti vojskům Tép, Arkádie a i zmiňovaného bojockého spolku, vedeným samotným Epaminondem. Všechno bylo připraveno k velkému válečnému středu. Ale o tom, jak samotná bitva probíhala a jaký měl její výsledek na politické uspořádání Řecka, si povíme opět až za týden ve stejnou dobu.